A je to... Jestli vás to zajímá, přátelé, já vám děkuju, že jste počkali. Jestli vás to zajímá, tak volal mě můj syn a já jsem se strašně moc lekla, zhrozila, co se děje, protože dneska si odvezl moje auto, s kterým se vlastně chystá na cesty, tak jsem se bála, jestli někde nezůstal viset. A on se chtěl jenom zeptat, na co jezdí naše auto, nebo moje auto, jestli na plyn, na vodu, na parfém, na whisky, na tu lamurku, na helgu, jo, tak jsem mu řekla, že jezdí na benzín normálně, takže uf, to se mi ulevilo. Zatím dobrý. Já se vrátím k těm depresím, jo. Nevím, jak to máte vy, ale já vlastně tím, že teda ten rok je opravdu u mě takovej jak na vlnách, že chvilku to vypadá, že jsem v pohodě, chvilku to vypadá, že jsem happy, tak nevím, jestli je to tím, že už se vlastně brzo stmívá a že se vlastně chystá podzim, respektive já podzim strašně miluju, kdo mě zná, ale samozřejmě v září se narodil můj manžel 25. takže Honzíček vlastně by teďka oslavil narozeniny a do toho teďka ty ztráty těch dalších lidí, prostě mám teď opravdu takový jako musím říct střídavě oblačno, nevím, jestli mám špatně srovnaný léky, jestli je beru dobře, špatně, jestli je beru dostatečně jich dost. Ale je to prostě tak, že možná tam může být i to napětí v té hlavě a ta natěšenost nebo ta zvědavost toho, co vlastně bude, až se přestěhuji a abych toho pak neritovala a tak dále a tak dále. To jsem si jenom tak chtěla vylít srdíčko, protože si myslím, že úplně každý z nás, ať jsi černý, ať jsi bílej, ať jsi bohatý, ať jsi slavný, nebo chudej, nebo neznámý, nebo nezajímavý, nebo zavřený, tak pokud nejseš mrtvej, tam to vlastně končí a to nás čeká, nás všechny do budoucna, samozřejmě nikdy nevíme a nebudeme se rozmlouvat tady o tom, kdy, jestli já to mám za pár 9 hodin 30, za 3, za 4 dny nebo za 3, za 4 roky, nevím, to vlastně necháváme na jiných sílách. Nicméně prostě fakt si připadám jako na houpačce a včera jsem vlastně měla tu možnost, jak jsem vám už avizovala a možná, že jste viděli i ukázky na Facebooku, že jsem vlastně, když jsem šla z převazu ruky, potkala v tramvaji jednu milou paní, dvě takové kamarádky a měli nádhernýho blízka a shodou okolností paní Renča včera dělala vlastně v Karlíně v jednom hotelu, byla vlastně na takovým jakoby skupinový akci Mary Kay. Určitě tu značku všichni znáte, je to shodou okolností moje jedna z nejoblíbenějších kosmetiky, i když třeba někdo říká, že Mary Kay je drahá, nebo že je to zbytečně přemrštěný, nebo že se platí reklama. Já s tou kosmetikou mám úžasné zkušenosti a na Moravě mám dokonce jednu paní, která když opravdu teda, jako už mě kosmetika dojde, tak se snaží, aby mi udělala cenu, protože ví, že když mi udělá cenu, je to všechno o ceně, že se k ní vrátím a že si kosmetiku budu jakoby objednávat dál. Nicméně zase si myslím, že to není úplně potřeba k mýmu životu. Jo, někdo si opravdu zakládá na to, aby měl 100% hedvábí doma, čili já nevím, 100% hedvábní košile, pravý hedvábí koton, 100% oblečení. Někdo si potrpí na to, aby měl všechno nádobí nerezový, někdo si potrpí na cibuláky, někdo si potrpí na broušený křišťálový sklo. Někdo si potrpí prostě na bílý koberečky v autě. A jak jsme se o tom bavili, každý máme prostě něco, každý máme nějakou uchylku a moje třeba jedna z největších uchylek jsou čtečci. Tady NG vám vlastně dosvědčí to, že já, když ty čtečky čistím nebo když je otevřu, protože k ním chodím opravdu jestli 10krát denně, tak je to málo. A NG tady vlastně dosvědčí, že já si k ním dřepnu a jsem schopná je pozorovat opravdu hodiny, čumět do toho, do ty ubikace, líbat je, ošetřovat je a mastit jim olejíčkem ulitky. A prostě je to pro mě taková opravdu terapie, jakože
když miluji pejsky, jsem pejskařka, tak prostě ty šnečci, to je nejenom, že je to moje kosmetika, prostě úplně, jak říká Angie, natural, nebo natural, jak se to nature, jak se to natural. Prostě natural, na potřetí a špatně. Jo, takže je to prostě kosmetika naturální. A já prostě opravdu, co jsem objevila tuto genialitu přírodní a tento zázrak, tak prostě na ten ksicht hlavně cpu tyhle ty mý lásky. Jak můžete vidět, tak mě na dneska kašlou na čelo a už se vidějí na čelence s tykadlama, protože si třeba myslej, že na ně kouká ze šnečího nebe nějaký velký šnečí. Jsi jejich bůh? Tak jsem asi jejich bůh, jo? Abyste si nemysleli, že mám jenom tři. Není to tak, mám jich těsně přes 40, možná 50, nevím. Plus minus, protože opravdu, jak už končí prázdniny, tak lidi už zase volají, objednávají si a jezdí si s dětma pro šnečky. Já to nikomu nevnucuju, protože pro někoho je to blé, pro někoho je to nechutný, pro mě je to prostě pecka a já jsem na těchto zvířatech naprosto závislá a neumím si představit den, kdy bych si je prostě nepleskla kamkoliv. Kolikrát volám Angie, aby mi ho pleskla na záda a aby prostě mě jí dala na sebe co nejvíc, protože jednak je to strašně příjemný, druhá k vás nasíruje a za třetí opravdu chci pak, abyste viděli. A to ne, že bych dělala, ahoj Kájo, ahoj Lily, Lily, Kája Čisler, Lily. Opravil se, to znamená, že asi zná paraple, protože paraplíčko mi taky říká Lily. Promiň, že jsem tě, nazdar, Jaroslava Marie Šťastná, tak jsem doma, jo? Protože paraple, vítám, musím tě trošku ti vyprat játra, protože jsem tě tady dva dny neviděla, takže doufám, že jsi na mě nehodila hovínko, ale že jsi prostě třeba jenom neměla čas nebo náladu. Ale tebe tady prostě parapla potřebuju. Ty jsi tady moje taková opravdu taková oáza klidu, která to tady opravdu s NG udržujete a ty mi prostě na dálku mi prostě dodáváš energii. Jestli to není náhodou tím, že jsi rozená 30. dubna jako já, nevím. Paraple, díky, já si právě říkám, odkaď Kája Šísler ví, že se mi říká Libby, protože takhle mi říkáš jenom ty. Jo, jedna z mála a mi se to strašně od tebe líbí a Kája, koukám, že to od tebe. Že to od tebe, že se opičí a že to vlastně obsal, jo? Takže už jsem doma, já vás zdravím oba dva, Enginku zdravit nemusím, to mám vlastně s hladkem 24 hodin. Co? Takže jsem ráda, že Enginka to tady všechno režíruje, kontroluje a dělá mi tady administrativu. A samozřejmě, kdybych na něco zapomněla, nebo kdyby mě jedno tykadlo náhodou ujíždilo mimo záběr, tak Angie samozřejmě se o to postará. Miláčkové, já jsem se s paní Renčou seznámila vlastně předevčírem v tramvaji a jela s ní taková kamarádka. Ani člověče nevím, jak se jmenuje křestním jménem, ale ta kamarádka mě neskutečně zaujala jednou věcí. Protože nejenom, že tam přišla teda včera s ní, ale než vlastně začala ta akce Mary Kay, ke který se samozřejmě vrátím, tak jsme se dali v tom hotelu jakoby do řeči, dali jsme si birela, pomelo citron, což je prostě hit pro mě letošního roku, si neumím vůbec představit. Promiň, šneku, ať mi tam nespadneš a neopiješ se mi. A tak jsme si prostě dali toho birela, byl tam se mnou manažer Míša, už o něm vlastně můžu mluvit, myslím si jakože veřejně, protože opravdu Angie a Míšu mám za zadnicí pořád, bez těch dvou bych to fakt nedala. A není nikde jako napsáno, že musím někdy něco tutlat nebo nemusím tutlat, prostě Míša je můj blízký člověk, je to můj manažer, kamarád, přítel a vlastně s Honzíkem byl náš letitý manažer našich projektů a letitý přítel, čili Honzík vždycky říká, že to byl rodinný příslušník, jo. A nějak to prostě všechno nechal na něm a Míša to všechno vlastně převzal a stará se o mě, takže mě vozí, mimo jiné pomáhá mi, jak může, s prodejem nemovitostí, pomáhá mi s různýma finančníma věcma, s různým placením, protože já jsem ze všeho vypleskla, když spadnu z višně, protože jsem tyhle ty věci nikdy nemusela řešit. Praskne mi žárovka, Míša, nejde tady voda, Míša, potřebuji odvíst psa na veterinu nebo něco, Míša, takže Míša vlastně svůj život vlastně teďka úplně
zasvětil tomu mýmu, což jsem mu samozřejmě, já jsem mu samozřejmě vděčná, já mu za to děkuju, upřímně na rovinu říkám, že ho mám ráda a doufám, že to se mnou vydrží, že bude mít pevný nervy, protože se mnou to opravdu nikdy není sranda, což asi každý máme nějaký takový dny svoje. Tak. A Míša Lese si tam se mnou sednu, protože mě odvez na ten hotel a jelikož jsem fakt měla čas, tak jsem tě Renát v celosti přislíbila, že přijdu. Nevěděla jsem vůbec, že se jedná o Mary Kay vůbec. To kdybych věděla, tak se budu těšit ještě víc, protože tu značku opravdu miluju. Nechci tady dělat reklamu, jako abych to nevypadalo, že jsem nějaká dílerka, to opravdu nejsem. Ani nebudu. Poslední, co bych chtěla ve svém životě dělat, je kuchařku a dílerku kosmetiky, protože tomu vůbec nerozumím. Jak mi něco voní, jak se mi to líbí, jak si to naplácnu a vidím, že je příjemný, tak to prostě beru. Jo, nejsem žádný odborník přes kosmetiku a nikdy jsem nebyla. Já spíš ty věci vlastně řeším chirurgicky, což asi se o mě už hodně ví. A teď jsme se prostě dali do řeči a tam vlastně byl za barem takový klučík, který mu mohlo být 25 let a byl tam s nějakou servírkou, kteří byli strašně milí, rozlítaný a ten klučík prostě byl takovej zvědavý a poslouchal, o čem se bavíme. Nebyl to Čech 100%, protože byl takový tmavej, takový jako zarostlej a takový přišlo mě, to byl nějaký siřánek nebo něco, ale strašně milej kluk, hezký úsměv, opravdu slušný. A teďka samozřejmě, když jsem tam přišel do toho hotelu, tak nevím jak vy, já se vždycky rozhlížím, kde, co a jak. A bylo to tam strašně příjemné a teď jsem si všimla, že tam svítily takový světýlka a samozřejmě byly ty světýlka rozsvícený záměrně v těchto barvách. A neříkala jsem vůbec nic. A Renča, neříkala jsem ani Míšovi nic, nikomu nic. A Renča si šla vlastně připravovat svoje saky, paky, kufry, kosmetiky. Ještě furt jsme nemluvili o Mary Kay a vlastně někam zmizela na půl hodiny. A my jsme tam s tou její kamarádkou zůstali vlastně s Míšou sami. Ona nás nepředstavila, protože já už jsem znala paní vlastně z tramvaje. Myslím si, že to byl nějaký stejný ročník jako já. Byla velmi sympatická, byla taková jako od rány a teďka to tam vážení přátelé začala všechno vysvětlovat a sekat. Sekat vlastně tak, jak si myslím, že to je. To znamená, že mi mluvila z duše, to znamená, že Jana England, Říčařovi, SPD a tyhle ty všechny by určitě paní takhle vlastně dávali jo, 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 takhle by dávali yes, yes, jednička, protože ta přesně, co se týče očkování, tak přesně začala prostě popisovat ty věci, že je to prostě všechno cílený, vakcíny a jak prostě Češi se nechají prostě a ta Evropa, jak prostě se všichni nechají jakoby zblbnout a prostě přesně ví, odkud vítr fouká, Sereš, že jo, a Soroš, teda Sorošova děvka, takový ty lidi Sereš, já mu říkám Sereš, protože mi Sere, pan Soroš. A začala prostě mě úplně mluvit, ale jednoznačně já jsem nemusela vůbec nic říkat, to je jako když prostě mluví Jana England nebo někdo. Měla to naprosto srovnaný v palici. Míša seděl, poslouchal, protože je trošku jiného názoru a je vlastně dvakrát ďobnutej, což by nevadilo, protože na to má právo a kdyby se rozhodl jít ďobnout ještě čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, opravdu místa má na sobě dost, takže ať se klidně nechá ďobat, ale nechci do něj rejpat, protože vím, že zatím o tom nepřemýšlí, nepreferuje. Nicméně ta paní opravdu mluvila, že jsem fakt z ní byla nadšená, jednak byla chytrá, druhá to měla srovnaní v hlavě a opravdu tam nebylo nic, co by přesně o Rusku, o Putinovi, o provokaci prostě Putinem a o tom prostě, jak se tady preferuje Ukrajina a jak mají prostě určitý lidi svoje zájmy a jak prostě to je všechno řízený a o těch podzemních městech těchto zbohatlíků a těchto zaharských židů a vůbec těch iluminátů. Jo, nicméně jsme ji poslouchali a já jsem samozřejmě, a teď jsem pozorovala toho chlapce za tím barem, toho siřánka nebo co to bylo, a teď jsem prostě viděla, jak gestikuluje, jak se mu to nelíbí, jak je mu to sympatický. A ani Míša, protože ten byl zády, a ani tahle ta paní si toho nevšimli. A já jsem pozorovala vlastně ten personál a bylo vidět, že jsme jim hodně nesympatický a že se jim to jako nelíbí. On nic neříkal, protože byl v práci, byl to profesionální, byl to vlastně mladý barman, opravdu se choval velmi slušně, choval se profesionálně,
protože kdyby měl nějaký řek, keci, pleci, vypadněte, no tak je to špatně, protože bychom prostě se sebrali a už by neměl čert, jo. Takže ustál to, ale byla jsem vidět, jak se mu křiví, bylo vidět, jak se mu křiví pusinka a opravdu, jak je mu to nesympatický. Tak jsem tě už zastihl. V žádném případě jsem na tebe hovínko nehodila, mám toho teď trochu moc, promiň. To jsem ráda, paraple, protože seš můj věrný anděl a i když se vlastně nevidíme a každý rok vidím tvoje dítka, tvoji droboť, kterou samozřejmě mám za úkol nafotit a jsou to strašně milí lidi, tak už je fakt na čase, aby jsme se taky viděli někdy my, protože se známe hrozně dlouho a seš opravdu moje motivace, tady je jedna z největších a jsem ráda, že jsi mě našla i tady a že jak mě prostě vidí, že tady jsem, tak prostě přijdeš. Já tě zdravím, posílám ti pusinku, doufám, že jsi zdravá. A máme tady Matese Habra, tak jsem tě už zastihl. Čau Matese Habre, taky tě samozřejmě zdravím, jsem ráda, že jsi přišel, takže doufám, že konečně budu od vás dostávat nějaké taky otázky, aby mě furt tady jenom hubance neplenila. Děkuju, to potěšilo. Paraple, myslím na tebe pořád, kdykoliv tě vidím, tam toho tvýho vlka, co tam dáváš, vždycky tam máš vlka na fotce, ještě jsem, který vlastně vyjde na měsíc, takže to mě někdy musíš vysvětlit, co to znamená, protože je to samozřejmě zvláštní symbol u tebe, máš přezdívku paraplíčko, v avataru a všude dáváš vyjícího vlka na měsíc, takže chtěla bych ty spojitosti taky vědět, protože ty už toho o mě víš hodně, já o tobě téměř nic, takže jako koukej taky si trošku rozepsat, než se uvidíme live. A vítám vás tady samozřejmě všechny a děkuju, že jste tady, včetně naší engine, že jo. Bez ní by to nefrčelo. A tak samozřejmě mě to bylo hrozně jako nepříjemný, že jindy je to nepříjemný a Míša tak jako poslouchal, usmíval se, koukal se, samozřejmě ta paní mluvila z duše i Honzíkovi, protože Honzík byl, jak všichni víme, tak jeden z největších vlastenců, co může být, hlavně v českém showbiznesu. A vlastně už jsem se těšila, že pro mě ta Renča přijde. A strašně se mi líbilo, pak jsem se tomu smála, chtěla jsem to zopakovat. Jak mě Míša říká, já teď nevím, jestli to řeknu dobře, ale měla jsem si to asi napsat, protože já to asi nebudu umět říct jako on, ale mi se líbí, jak on řekl, všichni lidi se hádají a rozčilujou kvůli něčemu, o čem nic neví. A je to trošku pravda, já jsem dostala fakt základ svíchu, protože my si někdy něco přečteme, vy si někdy něco přečtete, někdo to cítí tak, někdo to cítí tak a teďka samozřejmě kopeme za někoho a vůbec nevíme, jestli kopeme správně, jestli to tak je nebo ne. On to řekl tak vtipně, jsem se tomu smála, nicméně musím to se Míšovi já oponovat v tom, že nejsem slepá, nejsem blbá a když opravdu vidím, komu se tady nadržuje, kdo tady má zelenou a jak my Češi ve vlastním státě jsme vlastně na posledním místě, tak k tomu nepotřebuju nic vědět, mě stačí vidět. Ale je to strašně krásná hláška, lidi se dohadujou a hádají o něčem, o čem vlastně nic neví. Je to tak, prostě může to být tak, může to být trošku jinak, prostě jedna paní povídala, teď samozřejmě média mají neskutečnou moc prostě blbnout nám všem hlavy a my opravdu, když se to tak vezme do detailu, tak nevíme. Teď mě akorát mi ovlku a teď mě akorát Míša volá, takže Angie mu napíše, že vysílám. Příště budu muset dávat letadlo. Přátelé, my jsme se sebrali a šli jsme s Míšou a s tou paní. Jsme šli šťastná, píšu knížku o nás, o mě Mildovi, napadlo tě napsat o tobě, o tvým životě. Paraple, já už mám napsanou můj příběh, mám napsaný o sobě od roku 7, kdy jsem vlastně chtěla natočit film podle skutečné události o mým životě. Strašně jsem se o to snažila. Můj příběh mělo v rukou několik režisérů renomovaných a někdo řekl, to určitě natočte. Někdo řekl, že by to stálo za to, že by to byla opravdu, že by to byl celovečerní, jakoby, jak se tomu říká, noc nepřítelem, že by to bylo opravdu jako napínavý film, že by to byl, jak se tomu říká, NG, ne hit, ale že je to, že je to prostě síla, to je jedno. Já se poslední dobou neumím pořád vyjádřit, nicméně určitě píš, je to důležitý, já si to potom ráda přečtu, protože opravdu
když s odstupem času se na ten scénář nebo na ten příběh, který vlastně zůstal otevřený, podívám a furt jsem říkala, jak ho ukončit, tak s odstupem času, když vidím, co se všechno stalo, že jsem přišla o Jeníčka, o svoji pravou ruku, tak vlastně by to mělo dopadnout úplně jinak, takže já už svůj příběh mám dávno napsaný, akorát, že zůstal otevřený, nedodělaný. Protože život píše scénáře a pak, když poslouchám, nebo díky tomu jsem se naučila naslouchat i jiným příběhům, vím, že v tom nejsem sama, vím, že nejsem jediná, která má problémy, kterou potkalo něco tak běžného, jako je smrt, něco tak normálního, co vlastně patří k životu, dokončí ho, zkusím ho dokončit, ale vlastně musím se dostat tam, kde to skončilo a vlastně tam, kde jsem přestala s tím psaním, Honzíček mi s tím teda pomohl, mám to asi na 6 stránek a musím, aby to prostě ne, aby to neskončilo jako Angelika, nebo aby to neskončilo jako nějaká červená knihovna, nebo aby to neskončilo trapasem a nic, jako že by to chtělo ještě nějaký ten dramaturgický záměr, který určitě ještě nastane. Děkuju, jsi hodná. A my jsme se vlastně posunuli teďka do toho sálu v tom hotelu. Ten sál byl nádherný, první, co mě napadlo, že bych si tam mohla zaspívat, byl to opravdu krásný sál. Na můj vkus byl dobře osvícený, hezky osvícený, kdo viděl video a fotky, ale ne pro tento projekt, vlastně to, co se tam odehrávalo. Bylo tam vlastně asi 10 stolů, bylo tam asi nějakých 7-8 řad, kde vlastně seděly modelky, já jsem byla jedna z nich a byly tam samozřejmě kosmetičky, které vlastně provozují a dělají vlastně na kosmetice Mary Kay, to znamená dealerky. A teďka vlastně líčily ty modelky. Chodila tam taková paní, ke který se ještě potom vrátím, taková blondýnka, která vlastně koukala a radila těm kosmetičkám, co a jak, co mají dělat, co dělají dobře, co dělají špatně. Atmosféra tam byla naprosto dobrá a teď budu mluvit o tom, co se mně strašně líbilo. Samozřejmě, když jsme tam vešli, tak mě bylo i řečeno, že tam bude pan fotograf a že by chtěli vyfotit každou tu modelku, samozřejmě i mě, teda, když jsem s tím souhlasila, že mě vyfotí i před, čili já jsem přišla úplně nenalíčená a potom, jestli mě teda můžou vyfotit po líčení. Já jsem samozřejmě souhlasila, bylo to tak, ten pan fotograf tam opravdu byl, velmi milý pán a těch lidí tam mohlo být, já nevím, 60, nás tam mohlo být 70, byla tam opravdu strašně hezká atmosféra. Mě opravdu překvapilo, že paní Renča, kterou jsem vlastně vůbec neznala, protože v té tramvaji jsme spolu díky pejskovi hovořili ani ne 10 minut a i ta její kamarádka byly neskutečně sympatický, děvčata, sympatická, obě dvě, jsem hrozně ráda, že jsme se poznali a ještě bych chtěla dodat k tomu, abyste se vlastně dopídili, proč má tato krásná kosmetika a tento příběh, který tady vlastně vychvaluju, tak proč má takovej divnej kontroverzní název. Představte si jenom ten osud, někdo tomu říká náhoda, někdo osud, že vlastně my jsme jeli tím autobusem ve čtvrtek a dali jsme se do řeči a já jsem samozřejmě si postěžovala, protože mě to strašně pomáhá, když se můžu vypovídat lidem, to je úplně to nejlepší, tak samozřejmě všude, kde se dám se kým do řeči, tak mezi prvníma pěti větama je to, že jsem ovdověla, že jsem měla úžasného, slavného, výborného, skvělého bubeníka, manžela Honzíčka. Dělá mi dobře, když ty lidi řeknou ano, toho znám, nebo ano, četla jsem, vím. Málo kdo řekne, ano, toho neznám, takže opravdu Honzíček byl známý, což mě samozřejmě dělá dobře, že jsem vlastně měla tu čest být manželkou 20 let takovýhleho člověka. A ona mě samozřejmě politovala a řekla, tak by bylo fajn, teda, kdybych přišla, co děláte v sobotu, tak jsem řekla, že v sobotu jako nic a že by mě ráda nalíčila pro ten svůj projekt a tak jsem jí dala telefonní číslo a ona mě vlastně v pátek teda napsala, v kolik hodin tam mám být a když jsem vlastně za ní přišla do toho hotelu, tak mi řekla, to jsme si ještě vykali, můžu vám něco říct, Olivie? A já, no, poslouchám. A ona, víte, co se stalo za ten den, co jsme se spolu vlastně neviděli?
od toho, co jsme se setkali v ten čtvrtek, tak víte, co se stalo druhý den a já ne. A ona, představte si, že zemřel můj bývalý manžel. A teď já jsem úplně stůl a říkám, prosím. A ona, jo. Sice jsme už nebyli manželé, ale máme spolu děti a nikdo neví proč, ještě se to neví, ale týden ležel mrtvej v bytě, teď to řeší kriminálka, či co víc nevíme, ani ona, ani já, i kdybych věděla, tak není úplně tak ní o tom tady hovořit, protože opravdu v těchto tématech jsme úplně každý jednou nohou pořád a co můžeme říkat, co chceme, ať si říkejme, co chceme, tak samozřejmě mi dochází a pořád mi to dochází čím dál tím víc, že prostě smrt patří k životu. Akorát jsou tady pořád dohady, kam odcházíme, jestli do jiné dimenze, jestli k Pánu Bohu, jak mě učí katolická víra, jestli jdeme jenom prostě o poschodí vejš, někam, nevíme. Chvíle to chci vědět, chvíle to nechci vědět, protože jsou to takový těšínský jablíčka, čím více v tom budeš vrtat, tím víc můžeš skončit jako antická tragédie u Vendulky, o který jsem mluvila. Ta tak chtěla vidět, kde je její syn, až vlastně odešla za ním. A my opět nevíme, kam. A líbí se mi jedna hláška mý příbuzní, vlastně, která teďka ovdověla taky, vlastně můj strejda, jak jsem říkala. Tak ta říká, my tady rozmazleně vrčíme a přitom jim to máme přát, jim už je dobře, oni jsou ve svém světě, už nic neví a je to vlastně naše taková ta rozcepenost, rozmazlenost, že vlastně brečíme, přitom vlastně brečíme nad něčím, co je přirozený. Jo, je to několik úhlů pohledu, ale zase je to takový to proto utěšení. Utěšení, protože na to není, opravdu není na to, co říct. A takže mě ta paní vlastně zaskočila tím, že ve čtvrtek byla v pohodě a v pátek se dozvěděla tuhle hroznou zprávu. Zasáhlo jí to. Pán prostě zemřel, našli ho po týdnu v jeho bytě, mrtvýho, neví se vůbec proč a bylo vidět, že z toho byla hodně, že prostě byla jiná než ten čtvrtek, když mi řekla, hele, přijďte, já vás nalíčím, přijdete na jiné myšlenky. Prostě vůbec tohle to nemohla vědět a říkala, že, proč to říkám, říkala, že první, na koho si vzpomněla, jsem byla já, protože já jsem mi vlastně o tom vyprávěla a fik, za pár hodin se jí to stalo to samý. To znamená, že takový ty lidi, kteří se mi vysmívají a přejí mi to a vidím úplně na nich, jak jsou šťastní a s jakou radostí mě odkopli, protože mám nějakou bolest. Tak vážení přátelé, nechci být zlá sudička, ale může se to opravdu dotknout a toto může potkat úplně každýho z nás. Ani nevíte, jak rychle, takže nevysmívejte se, nebuďte zlí a starejte se opravdu o sebe, takový vy zlí, kteří chodíte a propichujete tady třeba gumy za barákem, jenom protože máte radost z cizího neštěstí. Ano, to se stalo. Včera jsem, než jsem půjčila svýmu synovi auto, tak jsem se šla podívat, v jakým je stavu. Stálo před barákem, přátelé, a všechny čtyři gumy byly rozkubnutý nožem. Úplně tam byla cítit ta zloba v těch pichách. NG to potvrdí. Všechny čtyři gumy byly prořízlý. Fotky tady asi nejdou posílat, že by vám NG poslala fotky, nicméně si asi myslím, že si to každý umíte představit, takže opravdu píchejte spíš do svého svědomí a neničte druhý majetek, byť nevíte nikdy, co se vám může stát. To jenom promlouvám ke zlým lidem. Takže ta paní Renča z toho byla špatná, nicméně se opět vrátím k Mary Kay. Samozřejmě, když mě udělala masku, protože Mary Kay dobře znám, akorát, že tohle to byla nějaká nová řada, čili jsem spousty produktů neznala, takže mě udělala nádhernou masku, protože zjistila, že mám vysušenou pleť. Jednak na to trpím a druhak samozřejmě mořský opálení už jde pěkně dolů, už to šupinatí, přece jenom jsem už nějaký týden doma z Bulharska, tak vlastně mě udělala hydratační masku. A co jsem chtěla říct, když jsme vlastně přišli do toho hotelu, tak ta Renatka řekla, dejte si tady, co chcete, dejte si prostě pití, napijte se, a protože pleť potřebuje hydrataci, což o čem nemusíme ani diskutovat, protože všichni dobře víme, že pití je důležitý nejen na, že se skládáme z vody, ale vůbec na mozek, na pleť, na vnitřnosti, vůbec na střeva, což je můj velký problém, pitný režim, a ono bylo opravdu horko, takže
jsem byla ráda, že paní Renda, paní Renča mě vlastně do toho pití nutila. Tak my jsme si s Míšou dali každý teda nealko, birala, že jo, pomelo a vzali jsme si to tam vlastně sebou a začalo se. Takže udělala mi vlastně masku, já jsem to pěkně prolejvala tím birelem a opravdu nálada byla skvělá, povídali jsme. Paní Renča opravdu neskutečně z ní vyzařovalo, jednak taky má vlastně za sebou velký zdravotní, taky prožila ošklivou nemoc a mně se líbí, jak je silná, jak jí baví žít a takovýhle lidi já prostě kolem sebe potřebuju, žádná ofněkaná posera, naopak. Opravdu mě s tou kamarádkou udělali krásný odpoledne. Nicméně to líčení trvalo nějakou dobu, ona říkala maximálně hodinu, hodinu a půl. Ona se fakt snažila, protože já jsem jí řekla, že po skončení na líčení vlastně pojedeme dokončovat můj kalendář, který vlastně záměrně nechám se nalíčit někým jiným. Jedno si ušetřím ruce, práci, budu nalíčená Mary Kay, protože samozřejmě se šminkami Mary Kay zkušenosti nemám. Takže mě vlastně nalíčila a strašně si na tom dávala vlastně záležet, už protože věděla, že teda půjdu fotit ten kalendář a že teda jako ví, že si potrpím na nalíčení, který je takový intenzivnější, který je prostě takový jako hodně vyzývavý, sytý, že nemám ráda takový nic jako nic jemného v tomhle stylu. Navíc, kdo ví, tak fotka pohlcuje, i film pohlcuje, tak vždycky je potřeba, to ví Jenží, když jsme na sebe flákali různý make-upy, barvy pro videoklipy, jak tam máme pivečko, nebo mazlíky, nebo tak, tak tam opravdu se ty barvy tam vystřídalo několik krabiček na tom, protože ono to takhle vypadá, že je to hodně a potom na tom plátně, nebo vůbec na té fotce nebo na tom monitoru to pohlcuje a vypadá to přirozenějc a hodnější je to jakoby. A tak jsem říkala, ať se teda jako nebojí a chodili si tam vlastně teda fotit k tomu pánovi, ta děvčata a ty tam chodila ta paní, ke který se vlastně vracím, která to tam vlastně chodila, hlídala, potom když ta děvčata odcházela, musím říct, že fakt skvělá parta, nikdo tam na nikoho nezahlížel, nikdo tam neměl žádná a pak si pomáhali, tamhle ti došla rtěnka, tamhle ta potřebovala oční stíny, takže si to holky mezi sebou prostě pučovali a opravdu tam ta atmosféra, mně se to fakt hodně líbilo. Navíc jsem se dozvěděla, že Mary Kay vlastně ve světě, nevím do jaký míry dělá takovýhle jakoby atrakce, ale že tato paní, která to vlastně měla na starost, paní snad z Brna, snad to byla nějaká opravdu šéfka český ty distribuce nebo prostě hodně vysoce postavená paní, která prostě jednou za rok udělá těm děvčatům takovejhle prostě, jak se tomu řekne v angličtině, jednou za rok, že si jedou na víkend, někde jsou na hotelu a tam líče, jak se tomu, jak bys to nazvala, nějak modernějc. Jo, ono to má dneska všechno anglický. No, takže vy mi rozumíte. No prostě takový víkendovej, nemůžu říct wellness, ale prostě, když má ta značka akci nějakou, to je jedno, vy mi rozumíte. No, a když si nespomenu Angie, tak to je co říct, jo. A samozřejmě jsem byla teda pochválená, když mě odlíčila ještě předtím, že šnetci dobře pracujou, povídala jsem tam o šnekách a určitě hned věděla, že se z toho vyrábějí různý přípravky, ať už v tom lékárnickém stylu, to znamená mastě, různý na bolesti a tak, pak i v těch šminkách, vlastně v tom líčení, že se prostě ten jejich sliz k tomu využívá. Ať jo, nebo ne, já prostě si šnečka opravdu ráda plácnu na svůj obličej, protože opět se musím vytahovat, nevím, jestli si všímáte toho filmu, který mě vlastně dělají, takový to lesklý, to je ten jejich sliz a to je vlastně ten vitamín, to je to, co hydratuje a ještě ten šneček u toho vlastně pumpuje tím, jak leze, tak mě vlastně ještě vypíná tu pleť a ještě ji vlastně promasíruje, jo? Takže já mám vlastně živou kosmetiku doma. Nicméně na Mary Kay nedám dopustit, protože samozřejmě jsem to chtěla oskoušet, každý nebo hodně lidí se z toho jako
opravdu jako vařilo a říkalo, že hele, pecka, jako to fakt zkus, bomba, tak jsem měla prostě tu možnost to zkusit a už od nich objednávám asi druhý, třetí rok. Nevím, jestli budu i do budoucna, protože není to úplně levná záležitost, takže uvidíme podle toho, jak budu šikovná a budu si vydělávat, protože potom mě budou muset, v opačném případě, mě budou muset stačit jenom šnečci a obyčejná Nivea. Říkám, prostě k životu já to třeba nepotřebuju. Jsou lidi, kteří si nedokážou bez určitý značky kosmetiky nebo prostě něčeho takovýhleho žít. Tak já zrovna patřím mezi ty, že když mi někdo řekne, že od zítřka Mary Kay nebudu používat, nebo že zkrachovaly, nebo že nejsou, tak to pro mě nebude takovej průšvih, jako kdyby třeba zkrachovala Dhaba. To je vlastně vegetariánská restaurace, nebo vlastně po celý Praze jich je, já nevím, asi 7 nebo 8, tak je to prostě takovej formou bufetu. Přijdete, nandáte si, oni vám to zvážej a to je prostě pro mě přepich, to je pro mě mňam mňam, Dhabu, fakt. Preferuju, doporučuju, miluju, abyste si nemysleli, že jenom tady vlastně něco pranířů. To všechno by bylo dobrý. Tak já jsem tu paní jako poslouchala, ty její názory a samozřejmě ona mě sledovala celou dobu, jak mě vlastně Renča líčí. A když mě teda Renča za ty 2 hodiny nalíčila, protože já jsem říkala, že nespěchá, že nikam nespěchám, že stejně pokud budu něco dofocovat, tak stejně až večer a my většinou všechno flešnem, bleskáme, takže nám je jedno, do jaký míry je světlo, do jaký míry ne, protože divák mýho kalendáře, tam je záměr toho, aby bylo vidět to, co je na mě, ne to, co je za mnou a přede mnou, takže prostě mě krásně nalíčila, musím se přiznat, kdo jste viděl výsledky, tak mám vlastně na Facebooku fotky, musím se přiznat, že nejsem zvyklá na tento styl líčení, protože v životě, když kdykoliv přijdu, jakoby ve svým normálním životě, když přijdu někam k filmu, k seriálu, k jakýmukoliv projektu, tak vždycky mě nalíčí tak, aby to vlastně konvenovalo s tím záměrem. Aby to byl vlastně, jo, že když budu natáčet nemocniční prostředí nebo jsem po autonehodě, tak rozhodně mě nebudou vypiplávat Mary Kay, naopak na mě házej špínu, jak se říká při filmu. A zase na druhou stranu, když jsem třeba fotila s Holendovýma, Milan Holenda je fotograf výborný, můžu vřele doporučit, taky jsem se chystala, že o něm udělám vysílání, ale ještě to nemám připravený. A jeho manželka s chodou okolností je fantastická vizážistka Petra, která opravdu líčí dobře, takže tam jako to vždycky bylo vidět, že opravdu jsem nalíčená profesionálně. Nicméně my všichni víme, že Photoshop už umí svý, takže když se třeba líčím sama, nebo když mě pomůže Angie nebo někdo, tak samozřejmě ve Photoshopu se dá hodně věcí doupravit, ale říkám, vždy jsem nalíčená pro projekty, třeba soudkyně Barbara, když jsem dělala na Barandově a potřebovali ze mě nějakou fakt žižkovskou domovnici, nějakou prostě drbnu hysterickou, tak mě zmalovali jak plagát. Je to vždycky pro ten účel. A mě vlastně zajímalo, jak mě nalíčí tady Renča. Nechala jsem to vlastně na ní, nechala jsem ji tvořit a tomu jsem vlastně přizpůsobila i ten outfit na ten kalendář. Nicméně ona se mě ptala, co budu mít na sobě, takže trošku jako by měla nástřel a věděla. Nalíčila mě troška jinak, než bych to zvolila já, protože já si třeba nepotrpím na růž. Jo? Někdo si dělá líčka růž, ale já mám tak vystouplý ty kostní, vlastně ty licní kosti, že jsem si na to nikdy nepotrpěla. Dále, já mám ráda radikální vlastně tahy bez přechodu jakýhokoliv, čili linku a tam třeba dám tvrdý stín. Tady mě vlastně ona vystínovala a udělala to tak, aby mě vlastně rozjasnila, aby mě rozzářila. Takže udělala ze mě takovou opravdu takový sluníčko, krásnou dám, růžovou rtěnku mi dala, použila konturku, fantastickou řasenku. Opravdu si s tím vyhrála, dokonce jsem měla třpitky na dekoltu, možná to je ještě trošku vidět, že se malinko třpitím, protože když jsem to drhla, tak to moc nešlo. Nicméně, opravdu, už to není vidět, nicméně byl to pro mě takový jako nezvyk a samozřejmě, jak předtím ještě udělala chudák hydratační masku, tak i přes make-up, který teda dával špičkovej a pudr jsem se leskla. Nemohli jsme s tím udělat nic, protože když chudák měřit hydratuje a pak mě má udělat matný vzhled, tak s tím byl troška problém. Nicméně ta paní, co tam vlastně
chodila, tak řekla, že je to fantastický, že to z dálky sleduje, že tam nevidí ani chybičku. Potom udělala krok dál, a teda ke mně, a já jsem se vlastně natočila, protože říkám, světlo vůbec nebylo ideální a já jsem zvyklá z maskéren a vůbec, když mě někde líčí, takže vlastně přijdu, lehnu si, dají mi takový podhlavník, takže jsem v tomhletom, v téhletí póze a vlastně jdou na mě světla a ta maskérka vlastně má tu paletu a už jede, udělá fik fik a jdeš. Protože u toho filmu tam není moc jako času na to si s tím vyhrávat. Tady vyloženě proto čas byl a mně se to i líbilo. Samozřejmě to je příjemný, to každá žena ví, když jste někdo patlávým obličeji. A tady vlastně opravdu ty podmínky byly takové, že já jsem vlastně seděla naproti židli, ona chudák furt trochu ve vzduchu a vlastně tady jsem měla tvrdý stín tady, takže chudák jako nebylo to úplně výborné podmínky to nebyly. Což by nevadilo, protože říkám, důležitá je ta atmosféra, důležitý je, že jsem byla, mohla být modelkou, udělat si krásnou vlastně sobotu, nechat tvořit někoho, nemusela jsem do toho sama nic dávat a vkládat, protože to taky vyčerpává. Takže já jsem si to krásně užívala a za 2 hodiny jsem vlastně vypadala opravdu jinak a potom jsme i s Míšou, s fotografem, uznali, že na těch fotkách jsem opravdu nalíčená jinak, než jsem zvyklá, protože většinou se opravdu tady pro ty projekty jako kalendáře pro fanoušky, které si vlastně sama režíruju, je to v mý moci ten kalendář, takže v mý produkci, takže si sama prostě ten outfit, místo si všechno vybírám a k tomu se prostě nalíčím tak, jak já uznám za vhodný, protože vím, že je to vlastně kalendář o mně a je to pro mý fanoušky a že žádný z pánů nebude řešit, jestli mám modrý stíny nebo růžový stíny. Teďka bych chtěla trošinka, mluvím 42 minut, což je opět skvělý. Koukám, že mám 627 odběratelů. Angie mi to neřekla, což jsem teda ráda. Děkuju, jste úžasný. Zase to trošku poskočilo. Vidíte vzadu tu dratev, teď to vidím. Teď jsem jak orangután, jak je to tady všechno stojí, ale já jsem prostě v domácím. Já jsem si vzala prostě starý vytáhný tričko a je prostě neděle, takže já si s váma spontánně povídám a nepotřebuju tady se dneska momentálně předvádět. Teďka bych chtěla k těm neduhům. Já jsem tam vlastně, samozřejmě, to jsou věci pro někoho, můžou být trapný, že vůbec o tom mluvím, že se tomu vůbec nežiju, ale myslím si, že tahle ta zoufalá situace, která tam vlastně trapná včera nastala, tak já na ní upozorňuji jenom proto, že je škoda, že takováhle značka, která je opravdu drahá a když už si teda zvou ty modelky a opravdu teda tomu dělají jakoby reklamu a opravdu tomu věnují svůj čas, tak za mě se musím trošinku pozastavit nad tím, že vlastně nám bylo řečeno od paní Renči, když přijdeme, dejte si, co chcete. Samozřejmě tím nebylo myšleno, že dejte nám tady hned lázeňský závěr a krocana plněnýho a já nevím, šampaňský víno, vůbec ne. Ale já jsem to prostě brala tak, že já vlastně ten svůj čas tomu věnuju pořádku. Já jsem řekla, že ano, samozřejmě to stálo nějaký benzín, protože musíte se někam dostat. Míša mě tam vlastně musel odvíst. Samozřejmě v Praze to bez parkovního nedáte, aniž byste platili. To jsou všechno takové jako blbosti. Ale mně trošku přijde takový, vůbec za to nemůže paní Renča, protože proč by paní Renča měla platit něco ze svýho. Ale když už si tam vlastně Mary Kay, když už si vlastně hrajou, nebo hrajou, oni si nehrajou, ta značka má opravdu jméno a chápu, že to jméno má, protože já osobně opravdu za tu značku kopu a mám radost, že jsem měla tu čest s nima, že jsem se s nima opět sešla, protože jsem viděla nový produkty a tak, ale když už je to tak strašně drahý a opravdu takovejhle make-up poloviční stojí třeba 1700 korun, což si nemůže úplně každý dovolit, tak jsem si myslela, že když tam teda jsou nahrány nějaké ty modelky, takže aspoň to pití, že Mary Kay teda bude hradit a že i kdyby nám nalili čistou vodu, jenom i bez citrónu, obyčejnou vodu, tak tím by vlastně už to nevypadalo tak zoufalé, že vlastně nám na konci bylo řečeno a běžte si úpratu zaplatit k baru. Mezitím jsem vlastně dopila a Renča, že bych měla pít ještě víc a že kde máme dvorního barmana, tím vlastně myslela Míšu, takže Míša zase běžel teda k baru, mi pro další pomelo pití a
Na mě to prostě působilo, že ten hotel, že si jakoby vypomáhají recipročně, protože teď upadnete, co vám řeknu, možná, že to přijde jako normální, já jsem to brala jako vrchol nevkusu, že vlastně jsem dala svolení k tomu, že můžu být vlastně nafocená před i po. A když mě ten pán prostě fotil a teď jsem viděla, jak chce nějaký pouzičky a různě a co jako to, a najednou vidím, že má na stole kupu peněz a jde se mnou k monitoru a říká, tady se můžete podívat na fotky, jak jsem vás nafotil, a jednu máte gratis a jestli si jich vyberete víc, tak si je zaplaťte. A to už jsem si říkala, aha, tak teď právě jsem v České republice. Nevím, jak to chodí venku, protože jsem v životě na takovýhle akci venku nebyla, takže třeba to je takhle úplně normální, ale tím vlastně u mě tato značka strašně, respektive ten systém zase u mě strašně klesnul v ceně, protože my jsme se s Michalem na sebe podívali a když pominu to, že jsem vlastně odcházela fotit kalendář, takže když vlastně budu chtít, tak jednak mám selfie, mám svůj telefon, druhak Michal mě mohl vyfotit telefonem a vlastně jsem tam ještě vlastně troubila a hlásila, že jim půjdu udělat reklamu tím, že se vlastně půjdu nechat nafotit do kalendáře, a ten pán chtěl po mně peníze. Já jsem, ne že by člověk rád zaplatí, samozřejmě chápu, že s tím jsou jakoby patálie, ale samozřejmě ty ženy, co tam přišly, tak jsem viděla, že jim byly nabízeny, nebudu říkat nucovány, ale produkty. Takže to nebylo jenom o tom, že přijďte, uděláte nám modelku, my vás nalíčíme, ale vlastně chudinky schánějí mezi tím vlastně nejenom modelky, ale vlastně nějaké další kolegyně, který by s nima šli do toho, a nemusíte to mít tak drahý, když si sama založíte stránku. A už je to takový, v tom vidím to letadlo, takový ty podfukářský, takový ty vlastně vyfikundace, které jsou všude ve světě, nevím, ale v České republice jsou tím známí, jo. Tohleto, že vám někdo zavolá a vyhráváte zájezd do Španělska a teď my jsme nikdy nesoutěžili, to nevadí, prostě jsme tady dělali losování nějakých čísel, to se nám taky stalo v 97. roce, že jsme takhle naletěli, jeli jsme s prvním manželem a jednou rodinou do Prahy si sednout do Interkontinentálu, do hotelu, kde vlastně přišlo pár týpanů, dali tu tabuli, ty papíry takový, a ty tou fixou začali říkat, kolik vyděláváte, s námi můžete vydělat víc, můžete být milionáři, můžete si koupit celý Kanárský ostrovy a to. A my jsme si to samozřejmě vyslechli a samozřejmě, když nám tady teď složíte nějaký peníze, tohle všechno je vlastně v této republice povolený, jo, to se prostě může. Nesmí se stát na zákazu státní nebo na zákazu zastavení, nesmí se tady prostě, já nevím co, pomalu zpívat, ale takovýhle věci tady prostě frčej a je jim tady přáno a pšenka jim tady kvete. Čili já jsem se vlastně s tou značkou včera neskutečně ve finále zklamala, protože jsem si myslela, že když jsou takhle výborní a mají opravdu ve světě, mají opravdu jakoby, jsou na žebříčkách mezi prvníma, já teda nevím, já to nesleduju, opravdu nevím, kolik má, dřív byl, že Oriflame, Avon, pak jsou ještě nějaký LR a takovýhle věci, tak jsem si myslela, že toto nemají zapotřebí a že opravdu tam půjdu jako modelka a vy jste sem vlastně přišla, tak samozřejmě, že vás nalíčím, já se ještě divím, že nechtěli zaplatit nalíčení, ale tady máte pití, protože jste sem táhla tu cestu a potřebujete pro tu pleť pít, tak tady od nás máte prostě vodu. A nemuselo to být, dejte si, co chcete. Tam by stačilo, kdyby prostě byla konec s vodou a nabídli nám pití. Takže tím u mě neskutečně Mary Kay klesl. Neskutečně moc. A i když ta paní tam vlastně chodila a říkali, že to je vlastně špička, že je to vlastně jakoby hlava, prezidentka České distribuce, nevím, jak se ta paní jmenovala, byla velmi milá. Byla taková, chodila tam, jakože opravdu bylo vidět, že si to užívá. Nicméně ta paní by vlastně měla vědět, že tudy cesta nevede, protože byly tam samozřejmě paní, které byly trošku jiný, než jsem byla já, a samozřejmě jsem koukala, že tam i platili nějaký řasenky, že si koupili, což samozřejmě neudělali chybu, protože tahle značka je opravdu dobrá, akorát, že
když bychom si měli normální pracující člověk, který chodí 8 hodin denně pracovat a vydělává si takový ten průměr, má normální plat, tak kdyby vlastně si měl udělat balíček Medicaid, tak vlastně na to zahučí bez problému celý jeho plat. Ale říkala jsem si, dobře, tak je to kvalitní, určitě to je kvalitní, ale když je to tak strašně kvalitní a Medicaid vlastně vydělává takovýhle obrovský peníze, tak si myslím, že platit si tam fotky vyfocený vlastně foťákem, a aniž by se to vyvolávalo na papír nebo někam, prostě všechno v elektronické podobě a jednu zdarma a druhou už si musíte zaplatit, je to pro mě neskutečná čípárna a nevím, jestli tohleto šéf Medicaid, teď nevím, jestli jsou v Polsku, v Rumunsku, v Americe, vůbec nevím, ale opravdu ten pravý šéf, úplně ten, který to má na starosti, který Medicaid vlastně jakoby vymyslel, tak jestli toto ví, protože já si myslím, že tohleto je zbytečný. Že když už to je takový hogofogo, tak že by opravdu stačila jedna velikánská konev s vodou, skleničky nebo kelínky, tady si nalejte a oni pro svoji potřebu jakože nalákali, že mě chtějí nafotit a vlastně to byl podvod, já jsem tam cítila obrovský podvod, protože když tam chtěl po mně někdo za fotku na bílým pozadí peníze, tak to mě opravdu přišlo, že vlastně jo, já na bráchu, brácha na mě, to znamená, že hotel z toho měl, tím, že jsme tam konzumovali, pan fotograf najatej, který to tam měl nasvícený, samozřejmě měl tam ten monitor a že to vlastně bylo propojení, takže se nejednalo pouze o Medicaid, vůbec ne. A je to prostě škoda, já to chápu, že každý se snažíme vydělat, úplně každý. Já opravdu nejsem nějaký lakomec, který by nerad platil, já sama tuhle práci dělám a vím, jaký to je a když ti lidi se potom kroutěj a zdá se jim prostě 5 000 za nafocení kolekce nějakých prostě, já nevím, 40 fotek a 5 000 zpracovaných se jim zdá prostě hodně, tak potom mají mobil a opravdu stačí si vzít mobil a vyfotit se mobilem. Vždyť jo, vždyť tě nikdo nenutí. Já jsem, přátelé, nechtěla, možná, že jste viděli na Facebooku, že jsem tam udělala takový rychlý, živý vysílání, facebookový, pozdravila jsem, udělala jsem tomu reklamu, dala jsem tam spousty fotek, ale tohle to je prostě pro mě zklamání a já jsem opět cítím, když řeknu podvedená, tak je to silný slovo, protože podvedená se cítím z Bulharska. Tam jsme zaplatili 40 000 dovolenou, all inclusive a špína, bordel, hnus, tam jediný, co to zachránilo, bylo to moře. Takže to byl opravdu zážitek, kde se cítím podvedená. Tady ne, ale tohle to by si Medicaid mohlo odpustit, protože když si pamatuju Oriflame, který vlastně sídlil tady v Praze ve Strašnicích, možná ještě sídlí, hodně jsem od nich brala i Avon, tak se mi nikdy nestalo, když mě tam, teda oni mě tam nelíčili, já jsem v životě za modelku takhle nebyla, ale když jsem tam zkoušela nějaký šminky, nebo jsem si potřebovala zkusit pudr, tak mě, ke mně přišla nějaká hosteska a říká, nedáte si něco k pití, nalila mi vodu a vůbec by mě nenapadlo, že bych musela někde něco platit. Tady si vlastně vybrali hotel v Karlíně, ten hotel se jmenoval, jestli vás to zajímá, tak to překlikneme, podíváme se. Byl to vlastně bývalý hotel Alvin, dvojité V, tvrdé I a vlastně bylo to v Karlíně, Praha 8 a vlastně bývalý Fitzgerald. Jo, Fitzgerald, takže dřív se jmenoval Fitzgerald, teď to, nebo dřív se, pardon, špatně, dřív se jmenoval hotel Fitzgerald a teď je to hotel Alvin, nebo jestli obráceně, nevím. Mají to tam prostě v popisku toho, když vlastně chcete označit místo, kde jste, tak je tam hotel Alvin. Takže jestli má 2 názvy, můžete se vlastně podívat, protože tady jsou 2 videa, kdo má Facebook, jak mě tam opravdu líčej, jakou to má úroveň, jak je to opravdu hezký. A Renatka se krásně usmívá, opravdu byla strašně milá, jsem hrozně ráda, že jsem jí potkala, i tu její kamarádku, děvčata tam opravdu byla šikovná. Ale ten systém prostě, tyhle ty značky si myslím, že je to prostě škoda. Je to škoda a měl by se nad tím někdo zamyslet, zaměřit se na to, protože
je to prostě trapas. A já si myslím, že v tom určitě mají prsty naše česká vlastně distribuce, protože je to prostě trapný. Je to trapný vlastně si nalíčit pusu rtěnkou za 800 a potom vlastně si jít koupit vodu za 100. A jo, jakože když už si zaplatíte to zboží ráda, tak ještě abyste si platila za to, že jste tam přišla, to, že vám dají napít, to mně přijde prostě ubohý a trapný. Takže jinak samozřejmě jsem si to užila, potom uvidíte výsledky na fotkách, jak jsem vlastně, jak to dopadlo, protože samozřejmě jsem si to líčení nechala. Musím říct, že když jsem se odlíčila, nic jsem necítila, nějaký štípání nebo něco, opravdu ta značka je úžasná, pro někoho může být hodně drahá, protože i pro mě je drahá a říkám, dokud to nevypančám, vlastně tak to budu mět a pokud mužka v pivu a pokud na to budu mít, tak si to budu kupovat, pokud ne, tak se opravdu smířím s nějakou třeba byť i horší značkou. Pro mě je prostě důležitý, že to, co mám na čele, že je to stoprocentní a je to živý, je to sympatický, je to krásný zvíře a myslím si, že se žádný kosmetice šneček vůbec jakoby nevyrovná. Přátelé moji, toto je pro dnešek všechno. Já vám děkuju za pozornost a dneska asi zpívat nebudeme, jednak si nemyslím úplně krásný dobrý večer, ti šnečci vám dělají peering. Patrik Nerakajn, čauky, já vás taky zdravím, Patriku, včera jsem tykala, dneska vykám, já se omlouvám, já v tom mám trošku hokej, ale ani ne tak peering jako masáž a prostě dělej mi takovou jakoby očistu, jakoby na migrénu a celkově prostě mi to dělá dobře, protože krásně hydratují, krásně mě namasírují a prostě jsou to moji miláčkové. A abyste si nemyslel, Patriku, na rakajiny, tak to nejsou jenom tyhle tři jsem si tam takto odloupla náhodou, ale mám ještě větší a mám jich mnohem víc, takže jenom jsem měla strach, aby mi nepopadaly tady do piva z obryče, tak jsem na sebe lípla tři a oni si prostě lezou tak, jak chtějí a za chvilku je asi proměním a zase tyhle ty nechám trošku odpočnout a zase ty tam nalepím další. Takže přátelé, hlavně bez depresí, ode mě to sedí. Budu zase ráda, když si na mě cinknete, nebo když zvoneček vás upozorní na to, že tady sedím. Budu šťastná, když mi dáte like, když mi dáte odběr, to je samozřejmý. A budu se zase těšit na další vysílko s váma, který bude, těžko říct, zítra, možná zítra, když se to stihne, ale každopádně, když ne zítra, tak pozítří určitě, tak mě znáte. Takže krásný večer, dobrou noc, ať vás šnečci masírují celou noc, aspoň ve snu, mě v reálu, už mi leze na čelenku, já poprosím NG, aby to tady povypínala, protože jsem chromá a na stehy jdu až úterý a mějte se hezky, pa pa.